Pořadatelé karlovarských mezinárodních triatlonů si za léta pořádání vysloužili světové uznání a letos se Karlovy Vary staly pořadateli světového poháru. Do našeho lázeňského města se tak sjela světová triatlonová špička. Nejen pořadatelská dokonalost, ale i prostředí lázeňského města přispělo k tomu, že karlovarský závod patří mezi nejatraktivnější světové poháry. Díky náročnému terénu je zároveň považován za nejtěžší závod. Premiérový světový pohár v triatlonu v Karlových Varech je obrovský úspěch. Nejen samozřejmě organizátorů, ale i pro město samotné, protože město se tak dostává na mapu světového sportu a to je samozřejmě velmi důležité i v propagaci města. Je to podnik, který je velmi atraktivní jak pro obyvatele, tak návštěvníky, fandy, kteří sem přijedou. A z tohoto pohledu pro město Karlovy Vary světový pohár v triatlonu je určitě obrovský významnou a prospěšnou akci. Ženskou kategorii nejlépe zvládla Australanka Jillian Beghousová. Vynikající druhé místo však obsadila naše Vendula Frintová. Mezi muži zvítězil Nor Iden. Z Čechů se nejlépe umístil Jan Čeluska na 18. místě. Závodníci absolvují 1,5 km plavání na koupališti Rolava, 40 km na kole a 4 běžecké okruhy celkem 10 km lázeňským centrem města. Pro závodníky je připraveno 800 kg ovoce a 20 000 litrů vody. Podél trati je postaveno 5 km kovových zábran a 2 km reklamních banerů. S pořádáním světového poháru pomáhá v Karlových Varech 200 brigádníků.